teď samozřejmě jsem kunde. Hm? Jak jede, rychlovka. Má to natáčení zadní nápravy. A budou mu říkat Bobr Orbán. Takže z motoru jsme vlastně nic neviděli. Má to maďarský návody v obsluze. Dobrý ráno. Je ráno 6.20. Já už jsem v Berouně, jedu vyzvednout Ivana. Ivan tady na mě čeká. Včera jsme jeli Mercedesem, GLEčkem, dneska se obereme zase. Ale já myslím, že někdy umyju, což jsem nestačil, tak ještě musím zajet na myčku a rychle umyjit ručně. Ono je 6.20, ale vypadá to jako kdyby bylo, já nevím, 4 ráno, ale je provoz samozřejmě, ale myslím podle tmy, jo. Jinak dneska jdem zase na trošku lepší auta, takže jsem hrozně rád, že jde se mnou Ivan. Ivan si hrozně všímá detailů. Tak nevím, jak to vyjde, no. Máme tam dneska nějakou 911, máme tam dneska nějakou M3, máme tam nový S-ko a máme tam CLS-ko. Tak se zvedá, jak to dopadne. Jinak včera byla ta jízda s Matějem, jsem byl strašně rád, jak jsem s ním jel. Prostě jsme se spolu zasmáli, měl jsem úplně super den. Takže jsem takový unavený, včera den předtím jsme natáčeli v tom Berlíně. A myslím, že by se tyhle jízdy měly zopakovat. Tak mi napište, jestli se vám to líbilo. Jestli máme spolu víc a častěji točit. Jinak Matěj kontroluje trošičku jiný věci na autě. Já některé věci jenom přejdu, protože beru všeobecně novější auta. Ale je dobrý se od svý konkurence něco naučit. A třeba ten samý pocit bude mít i Matěj prostě, no. Takže myslím, že by se vždycky měli za čas jakoby sejít a dělat spolu prostě, no. Jinak ale k tomuhle Mercedesu. Teď mám spotřebu nějakých 8-6. Nebo s tím přijel včera za 11 litrů. Říkali to hrozně žere, ale on furt jde totálně plný plyn. A já to auto miluju. Akorát mi bolí, jak už jedu třetí den v jiném autě, tak mě trošku bolí záda. Že jsem zvyklý vždycky jako na jedno auto, třeba na tu A8, a trošku mi to vadí, ale je to jenom ozvyk o tu konfiguraci lidského těla, jak se to říká, o tu, víte, co myslím. Já někdy trpím takovou trému, jo, prostě já to slovo vím a najednou v hlavě dostanu jako takovou trému a zapomenu to slovo, jo. A tam mají všichni, co takhle vystupujou nebo něco nahrávají nebo tak, jo. Tak to musíte prominout, jinak tady za to už na mě čeká, chudák je tady asi od 5.50. Ale já to dřív nestačil. Já jsem dneska super vyspal, že jsem spál asi v 10 a stával jsem v 5 hodin, takže jsem i vyspalej. Ivan v kulichu. Čau, jsem tě nepoznal v kulichu, promiň, Ivo. Ale musím umýt auto, zjedeme ještě rychle na myčku. Já jsem to včera nikde nestačil umýt vůbec. Máme strašně špinavý auto. Máme tenhle Mercedes, protože jedeme na drahý auta, jedeme na nový S-ko, jedeme na 911, což jsem včera s Matějem už nestačil. A jedeme na CLS-ko a jedeme na M3, tak tam musím mít co nejnovější auto, prostě moje, no. A zase G-čkem jsem nechtěl jet, protože to tak není pohodlný auto na dlouhý cesty. Tak jsem si vzal od Petry tohle, no. Tak máme tady zažitek. Pan Kubert mojí auto, ty. Vždycky základ je to vzít pořádně tím kartáčem. Ale jak to jede, jak abych to jede. Abych to poškrábal. Má zkušenosti. Ale ty růžová ta pěna, co se tady stane, v noci mají růžovou asi, ty. No. Ale a vždycky je dobrý vzít každý díl zvlášť, myslet na to, vzít prostě nárazník, blatník a tak. No. My dneska to fakt pospícháme. A trošku tady hladím za rychlá, ale něco jsem se už aut namil, takže vždycky dobrý je. Máme školení na mytí aut. Hele, blatník, hotovo. Mám a jdu dál prostě, protože vždycky se zapomenou nějaký fleky a pak jdu vidět. Jinak ale já mám všecko jenom kartáčem, já to neostříkávám, protože se to stejně pořádně jinak neumije. To je taková špína, že to ani umět nejde. Takže kdybyste chtěli umyť auto, tak objednajte u Kubert. Jasně, můžu to mít nejdřív od zhora, ale já tady improvizuji, já nejsem návod na to, jak mají auto. Kola by si měly brát naposled, ale nemám čas. Je to ani neumím, ale... Počkej, sklo. Já si předmluju ten spodek a pak to mám zezora. Jinak mají auta za 50 korun. Tak se nemůže udělat fronta a můžu mít. Ale jak jede, rychlovka. Základ je vždycky, vzít to kartáčem a každý díl vzít zvlášť. Pak si prostě propláchnu ještě ten kartáč a jedu od zhora a ten spodek vymoju ještě jednou. Důležitý vždycky je
To ani nevyklepeš, Ivane, máme doma stavbu. Důležitý vždycky je, aby to fakt bylo dobře umytý, protože když to máme jenom jednou, tak to kolikrát fakt nevyjde. Ale nevidím žádný fleky, za mě je to dobře umytý auto. A jsme tady hotoví za 5 minut prostě. Rychlá síně na McDonaldu, nějaký dotíček. Navíc tady mluví rusky, tak doufám, že jsi domluvil, Ivan. Už jsi gavaril po rusky, Ivane? Ano, ona říká, udělala jsem ti kafe se srdíčkem. No, tady máš. Dobrý je pro tebe, mi říkala. Tak dostala voňavku hned. To nás zabije, tady ta čokokoska, no, to nás nabije na celý den. Kámo, ty jsi změnil image, ty nosíš klímeček na moře. No tak jsme kobrti, to je jasný, měli bys to nosit, no. Nosil jsem dřív než ty, tak dá, ale... Já to mám možná od Ivana, já to ani nevím. Tak dáme kafe, jdeme dál. Takže už jsme přijeli na první auto. Je to Porsche 911, myslím, že je z roku 2013, s nájezdem 60 000 km. Je to klasická Carrera, myslím, to je Carrera S. A ten člověk, co to prodává, má německý jméno, ten je někde v zahraničí nadovolený. A místo něj to tady vyřizuje jiný člověk. Protože on tady není, tak my se na to auto pojedeme podívat s nějakým jeho pobočníkem, zástupcem, který od toho má klíče. Takže já se na to auto chci podívat. A našeho klienta zajímá, aby to auto bylo prostě v takovém tom hezkém stavu, aby to bylo jako nový prostě. No tak uvidíme, jak to vypadá. No. Já právě se na ní včera chtěli s tím, s Matějem, on se na to těšil, má rád ty 911. Furt mi o tam autě básnil, ale už jsme se nestačili zajet za světla. A já takhle drahý auto nechci kupovat, mě prostě auto za 25 000 euro. I když samozřejmě mám baterky, všecko, tak takhle drahý auto potřeba bych viděl i ten celek, jak vypadá. Sas máme Open Market a on říkal, že někde vedle je nějaká dílna. Ale to tady není, Ivane, to není nic. Že nás vyzvedne tady a že popojedeme 2 minuty, říkal. Protože on je na jiný adrese někde. Porsche, já? Vypadá jak starý pasák ten chlap, ale. Že jo? Taky poznám vždycky. Juzo. Grandland. Opel Grandland. Dneska jezdí Oplem, veď? Těma SUVčkama. Už jsem to nebyl úplně špatný auta asi, nevím. Já říkal Matěj, že už Opel nedělá vůbec, že jsou to hrozný krámy. Myslím, že Matěj mi to říkal. Ale u Opla to takhle není. Opel je takovej, že některou motorizaci má dobrou, některou špatnou. Co? Já bych taky neřekl. Mně připadá, že ty benzínový Opel tak špatný nejsou. Tady ty 1.6 turbo a 2 litry turbo jsou v pohodě docela. No, 2 litry nafta taky není špatný. A 2 litry nafta je taky dobrý, no. Ne, proč to říkal na ti. Připadá dobrý docela to auto, jako všeobecně. Ale já jsem se díval na rok 18-19 a většinou ve slušné vybavě. Nejsou tak levné, kolem 500 000. No, stojí 500 000 stojí ty Opel. Ale to tam skoro plný plný nálože, no. U Volkswagenu to nedostaneš prostě. No. Tu Volkswagenu seš jako žebrák, ty vole. Se včera říkali v tom jednom videu, jsme to říkali, no. Že Volkswagen bude stát minimálně 7000 euro navíc. Kde tady mají nějaký Porsche, mi řekni. Nedraz praští po ničem po hlavě, sebere nám peníze jako za starý čas. Že by to bylo v té garáži, jo, ne? Mm-hmm. Jsou ty německý garáže na míru, veď? Jdeme někam dolů, Ivane. Tak kecám, vypadá tak jako pasák. Vypadá normálně takhle. Říkal, že auto je studený, chci slyšet studený start, jestli na takovou žít. Ne, ne, wir sind Einkaufer, Autoprüfer. Auto von Mittler, sowas, gleich so. Genau, genau, genau. Schöne garáž, auch warm. Je vytápěná ta garáž, člověče. Ich will nur hören den ersten Start, das ist der wichtig für mich. Das, ja, bitte. Ja. Ich will das hören und sehen, dass es nicht eventuell geraucht oder sowas. Ja. Jenom o to, jestli nezakouří, víš, jak ty motory jsou, nejsi odkouřit můžou, ale jenom malinko prostě. No, odkouřit můžu, nevím, co potřeba, jak dlouho stojí, tak určitě asi kouří. Takže mně se to líbilo ten stát. OK. Máme se podívat, aby ho naboural.
zajímavost. Ivane, vemme to tady, jedeme od hodně každý jede. Tady to OK, tady je skut. Jo, loko, kam tu fánu. Pozich dot, ale je OK, je OK. Ivane, to dělá divný věci. Je skut, je skut. To nedá tam. Ivane, to nedá. Je skut, je zál ve smetr. Ale to hodře, ne? Co? No ale skoro. Ona už to tady odřeli, podívej. Tady je flat. Ty vane, tamhle zádu je nový Gčko, nový Gčko. Nebo nevím. Úplně podle zadních světa. Jalo by to by nevím. Ale pomůžeme mu to odevřít asi. Tak, to si z nich automaty, šo dělat, až posmáte. Mít Hans machen. Okay. Neues im Kämpfer. Danke. Okay, wie das geht? Okay. Ja, genau. So pěkný vrata. So za teplý nímaný. No, to víš, tam není vytápění na 20, ale tam třeba 15 stupňů úplně v pohodě. No, ale to je právě akorát. Pěkná garáž. Jinak víte, jak je to s Porschem? Porsche je jediný výrobce aut. To je jediný výrobce aut, který mu odejde motor a lidi se nezlobí. Je jakkoliv tomu úhlu, ale to tak nízký není to. Je nádherný. Super. Je nádherný. Ivane, jak to vypadá? Zatím je to nalakovaný všechno. Co tam chybí vlaku, jo? Jinak mi to auto se zatím strašně líbí. A po otevření, přestože to je rok 2013, tak na mě působí jako nový auto, i tou vůní. Ale i ty zadní sedačky, tam nikdo nikdy neseděl prostě. A oni jsou i tak velký, že tam nikdo nikdy nesedí, Ivane. Odevřeme si motor, co z něj uvidíme, jestli uvidíme jenom nalejvání. Jinak auto nám chytlo úplně nádherně. Tak Ivane, vidíme křidílko. A vidíme dolejvání voleje a dolejvání vody. Ale to je všechno docela čistý, tyjo. Takže z motoru jsme vlastně nic neviděli. Ale to auto je opravdu hodně zachovalý. Jsou docela dojetý gumy, takže někdo brzdí. A ta gumy, jsem špatně vyjadřu. Brzdy zadní jsou docela dojetý, ale přední jsou dobrý ještě. Zadek je taky pěkný. Z té roku jsou tady pneumatiky. Jsou z 2017. Tak to je hodně dobrá zpráva, Ivane. Jsou z 2017, jsou jak nový ty pneumatiky, ty přední. Zadní jsou na tom jak? 22. Jsou z 22, jsou vyměněný. Ale ty kotouče, jakoby desítky jsou poloviční spotřeba, možná ní. Tak 60% mají ty kotouče, no. Kotouče už jo. Pojďme se, jak je tam místo vepředu na bagáž, hele. Kolik dáme kufr. Akorát nevím, jestli on tady bude mít převozky, abychom se mohli projet teda. No, tady si vleze dospělý člověk. To je atypický auto jak bláze. Jsou tady takový drobnosti, je dost rozleštěný lak, tady jsou nějaký mikroškrábance, tady oprava tou tuškou a ve městě sedačky jsou trošku neodborně jakoby udržovaný, protože v těch uspolejezce, nebo i tady vidíte, že v těch tečkách je trošku bordel, jo, že to prostě někdo vzal třeba jakoby tlustým tukem nebo něco, jo. A přední nárazník hodin od kamínku, což německý auta mývají prostě. Jinak z čeho mám jako dobrý pocit je to, že z 2017 jsou původní pneumatiky, že s tím někdo nedriftoval, ale občas tím někdo jel prostě rychle po dálnici, je to vidět na tom autě, no. A je tady hodně zatřených kamínků, hodně drobností, hodně to auto na nás připravený, nachystaný jakoby, no. Jinak jako je hezký to auto, ale nevím v té ceně, jestli nám to dává smysl, já nevím, kolik ty auta přesně chodí, já se o celé nezajímám aut, jo. Ale prostě nějaký chybičky tady jsou, není to nový auto, je to furt desetiletý auto. Já mám se tady servisku, což jsme mi už ty lustrovali to auto, ale servis je tady víceméně jenom jeden originální. Potom už jsou takový, tady nic není o Porsche, možná jim rozuměli, ale o 2.15 už to chodilo na originální servis, což u těchto aut není úplně dobře, ale neznamená to, že ty auta nic nevydržej. Porsche Centru to jinak na kontrole bylo 2.15, Sportswagen Centrum,
Kerstmeier. To je jiný. Potom to bylo v Porsche na kontrole 221, ve 215 a 221, servisní akce. Což je to nějaká svolávačka nebo něco takového pravděpodobně. Jinak my jsme jako v pohodě s tím, ten stav se nám jako hodně líbí na tom autě. Problém je, že to má letní kola, je zima, vymluvají se nám s tím, že to nemůžeme úplně projet. Já nechci samozřejmě koupit auto za tolik peněz, který projet nejde. Je tam i tlačítko na vejfuk, když se odevře klapka tady, pak bude dělat správný zvuk. A tohle je technická z roku 2021. A byly tam špatné manžety na poloose vpravo vlevo, že byly naprasklý. Se opravovaly. Ukaž, co je čerstvě nastříkaný. Je čerstvě nastříkaný. Čerstvě nastříkaný, protože tady je to rezlý a tady je to nastříkaný. A vidíš, v těch dírkách je barva. Takže místo, co by vyměnili celý kotouče, tak to na oko takhle udělali, jakože jsou měněný. Ale a co se mně nelíbí, že tady v těch... Ivane, a je i blbě, jsou ty sedačky vyčištěny. Když se podíváš, tak je v nich dost bordel v těch sedačkách. Je tady dost bordel v těch sedačkách. Je to auto takový připravený na prodej. A ty zadní jsou taky stříkaný, Ivane, ale... Jo. Takže to takhle stříkali, fakt? Jo, to vidíš. A jsou dost vlněný ty zadní kotouče, to jsou na výměnu víceméně ty brzdy. Vidíš to, špinavý. Ono není rovný. Takže to nastražili, nastříkali spraye pro nás. Jak to vypadá ze spoda, ukáž? Ze spodu to vypadá. Co? Je to krásný, ale to není původní, to myslím. Kam, ale tady je to nějaký vojíněný celý ten motor. Jsem vzít starší bundor, si lehnul pod to. To jste pořádně natočit. Ale je to nastříkaný prostě nějaký typ proti srečku, proti rezu, ale není to originál. To, co je nastříkaný na tom? Jako vosk je to, jo? No. Proto je to tak vojíněný, jo? Já si pro druhou bundu a lehnu si pod to, počkej. Takže tady projíždíme ten spodek a je to přesně jak říká Ivan. To auto má 0 km najeto, má nějaký nástřik pod vosku. A je to něco jako vosk, celý to lepí. A je to takový... Je to jako vosk prostě, takový lepivý, no. Jako ze spodek to auto nevypadá určitě špatně. Ale... Zaráží mi to, jak to tak trošku někdo vylepšil. Počkejte, on tady strašně špatně se to natáčí, protože... Když vám prodávají drahý auto, tak připraveného nemají na vás nic. Nicméně tady volej nikde neteče. No to auto nemá úplně špatný kilometry, no. Co se s tím potom ještě projet, to je taky hodně důležitý, no. To je úplně čerstvě nastříkaný. To nikdo nastříkal teďko. Ty, já si beru pracovní bundu, já mám Ralph Polo, koukám tady. To je bunda, ze kterou si lhám pod auto. Jde vytočit kola, pojď nastartuj to. Šli jsi z trin? Ty z trin? Pivonno di Lenkung. Pojď. Ty si to nastartuj, Ivane, já jsem úplně na ty kola. Nastartuj mi to. Tak já ti nastartuj, pojď. Tak. Je nájezd. Zkusíme ty vejfuky. A volno bych to tak nepoznal. Co je tohle? Jo, to je šíbr. Pan kontroluje nápravy. Já mám strašně Ivana rád na tyhle ty vzácný drahý auta. On strašně kontroluje věci, které třeba spoustu lidí ani nekontroluje. Jsem mu říkal, že jsme včera kopali GLBčko, on se smál, říkal, to je Renault, motor je tam napříč vepředu. A říkal, proč jste dávali dvouletý auto na hever, stejně nic neuvidíte, důle to zadeklovaný a ramena stejně nikdy nejsou v prdeli na dvouletým autě a slyšeli byste. Počkej, jsou ty plochy šesti válce, no. Slyším jako hydroštely nebo něco takového. No. Tyjo.
Mně to dělá dojem 60 vnitřkem, ale venkem ne a tím motorem taky ne. Já trochu utečím víc. Protože... To je taky všechno nastříkaný, veď? No, ale podívej se na těho ramena, jak jsou špinavý. Takže on nám volá, je to nějaký jeho synovec, co nám to ukazuje. A říká, hele, nenechám vás projet, auto je v perfektním stavu. Takhle mají Němci přístup. To neznamená, že tam je něco špatně, ale minimálně při zaplacení to musíme projet prostě. Oni ti prostě nenechají projet, aby si se nechodil jenom dívat po těch autech. Rozumíš mi, Ivane? To je trošku v Německu problém. Handlíř ti hodí klíčky, privá, a to taky handlíř, ale ve svenále. Tak je sam kraviny. Tak auto je v perfektním stavu. Ale chci vidět techničák, co to zažilo to auto. Kolik je tam majitelů a tak prostě no. Teď ten motor se srovnal, to cvakání toho hydroštylu. Nebo střiku. Už to nedělá skoro vůbec. Po zahřátí už tam zmizel ten zvuk, co jsme slyšeli z té jedné strany, jo? Prostě myslím si, že to je tím, že to auto stojí. Jinak to auto stálo ve vyhřívaný garáži, jo? Tam mají asi tak zhruba 15-17 stupňů. My teď čekáme, aby nám ukázal ještě papíry od toho auta. Protože se chceme ještě podívat, kdo to měl, kde, jak to bylo a tak. No. Samozřejmě, kdybych si mohl vybrat, tak vám vemu radši Porsche se zárukou z Porsche centra, aby jsme tam mohli aspoň nějakou dobu mít záruku na všechny mechanické věci. Takže s tou zárukou to bude samozřejmě horší prostě, jo. To vám říkám na rovinu. Berte to tak, je to prostě jenom vojetý auto. A je jedno, co vám napíše do smlouvy, ale prostě tak vám říkám realitu jenom. A ty má zajímavý auto. Tady nový Gčko, nový odstavený V8 biturbo. Jsme detektivové, my si všíváme vždycky na místě činu. To je z toho? A to je z toho nástřihu? No, ale tam jsou černé tečky. Počkej, já to vyfotím zákazníkovi. Tohle leželo pod autem a jsou tam nějaké černé tečky. Jo. Nevím, jestli to je jenom z toho auta, ale z toho ten podvozek je něčím nastříkaný a to, co bylo rozpitý, mi připadá, jako když jde ten nástřih, víte, Ivane? Ale 2-3 tečky černé tam jsou, no. Nevím, jestli to auto je úplně jakoby suchý ten motor, jo. Nevím, jestli by nebylo přísobná třeba na prolítku do Porsche, aby nám to prolít ze spoda, ale většinou to ty majitelé nechtějí moc umožnit, tyhle věci. Říkám vám to rovnou jenom. Čekáme 5 minut, on nám jde pro doklady domů, já chci vidět, kdo s tím jezdil, s tím autem, jaký jsou tam jména. A tak prostě v tom techničáku pro mě tyhle věci jsou dost důležitý u toho nákupu celého auta, jo. Protože já tady v jedné hodině musím zjistit, jestli nás někdo chce podvést, nechce, a jsou ty takové divné známky něčeho, jo. Takže všechno jsme řekli tomu našemu zákazníkovi, ať se rozhodne sám, pokud by to kupoval, já bych to určitě projel to auto, ale asi až po zaplacení. Prostě asi nás to nenechají umožnit projet dřív prostě, no. Je to takový zvláštní pro vás v Čechách nepochopitelný, nicméně to taky funguje a neznamená to automatický podvod. Sie kommt in 5 Minuten ungefähr. Wunderbar, gut, kein Problem, wir warten hier. Kein Problem, gerne, gerne, danke dir. Jinak já se omluvám, tady na toho jsem řekl, když jsem ho viděl nejdřív, nevím, jestli mi tady vystřihli ty mý zpracovatelé nebo ne a řekli, řekl jsem, to je starý pasák, ale není, jo, to je fakt jako slušný člověk, jo. Ten je úplně v pohodě, je to privát slušný člověk, přišel nám ukázat auto. To ten prodejce už je spíš takovej ostřílený prostě, jo. Takže teď čekám na papíry a potom budeme volat. Takže on taky přijede. Co říkáš ty tomu autu? Jsou tam trošku otazníčky, viď? Není to úplně čistý prodej, viď? Je to trochu, mě zaráží, že prostě je to určitý umytý, naleštěný, trochu nastražený. Je no, a čeká to na prodej. Taky z toho nejsem si úplně jistý, no. Kdyby to bylo auto v ceně 60 tisíc, tak jsem OK, nebo 70. Víš, tak víš, že do toho můžeš něco strčit třeba, víš? Tak máš tam prostě nějaký riziko, počítáš s tím, tak tam vrazíš 5-10 tisíc euro. Ale aby jsme řekli, je to top pana, to není prostě ten stav. Já mu tohle stodu namluvit, já jsem mu to i říkal, no. A já mu to ještě namluvím zprávu, ať slyšíte, jak my jednáme s zákazníkama. My prostě jednáme trošku jinak, my celý ten přístup máme trošku jiný těm autům. No. Těch 60 km z podvozku. Sedí to trochu. Dobrý. Mám ještě nahrál zprávu. Kdyby se při té prohlídce nebo při té projížďce takhle zjistil nějaký problém, že s tím motorem je, tak co s tím pak, když už... Tak, pokud by se měli auto zaplacený a zjistili bychom tam problém při projížďce, tak auto nevyzvedneme, necháme ho tady a odstupujeme od kupní jakoby smlouvy, protože veškeré tyhle věci koupené přes internet a tím, že vy jste tady nebyl, se dají do 14 dnů vrátit prostě, jo? A může on říkat, co chce prostě. Tím, že jste privátní osoba, tak jste chráněný, jo? Ale teď tady děláme celý takový závěr s Ivanem. Ivan říká, dívali jsme se na to auto jako pořádně, důkladně a on říkal,
třeba vnitřek nám připadá skoro jako málo na ty kilometry, to bychom řekli, že to má těch 60 tisíc, ale ten prozadek nám třeba připadá trošku víc. Jo? Jsou tam trošku kamínky vepředu, jezdilo to po dálnici, jsou tam i zobržděný jakoby kotouče na tom autě a nelíbí se nám, že tam někdo zatíral ty kotouče. Jako to auto je trošku jako připravený na prodej a položený, proto ho nechce projet, Ivane, ne, aby na tom nebyl bordel. Umytý podvozek. Umytý, prostě tam je umytý podvozek, nastříkaný všechno, no, tak nebude stříkat na špinavé, Ivane. Ale je to auto já prostě připravený na prodej. No. Ale prostě mě nesedí, protože těch 80 tisíc, jak je to 60 tisíc, jak je to staré auto, to je jedno, ale ten podvozek prostě má vypadat. Slyšíte, Ivana, my fakt jako pár aut jsme koupili, tak to známe, jo. Prostě nejsme z něj úplně nadšený, z toho auta. Stejně dál říkám, kdyby to auto bylo v Porsche Centru a stálo třeba o 10-15 tisíc euro víc, určitě doporučujeme Porsche Centrum. Prostě, já porovnám třeba svůj Mercedes, ten je 120 tisíc najeto z Itálie, ale ten podvozek vypadá podstatně líp, není tak špinavý od oleje. To mě trochu... Ivana, trošku to prostě zaráží ten stav, no, až tam není ten originální servis. Nejsme z toho auta prostě nadšený, tak, nejsme z něj blázni, takhle vám to chci říct. Hele, slyšíte moje prohlídky? Normální Fred, řekl, je to v pořádku, nebouraný, pouštíme to, hydroštěl stichnu. Hele, my nejsme odborníci na jenom Porsche. Možná nám tady napíšete, co to je na těch Porsche, že na to trpí, ale prostě ta věc tam zmizela, za nás je to v pořádku, jo, ale je tam víc věcí, auto stojí chvíli, nechodí na značkový servis, vyměnit si znova volej, ono hodně věcí pomůže, ale prostě je to svým způsobem trochu odjetý auto, není to prostě stav novýho auta, prostě někdy přijdeme v těchto kilometrech na auto a je fakt jako nový, a tohle není jako nový to auto, vevnitř je, zvenku není, tečka, takže teď, no. Ten podvozek mě nedělá dojem 60. A já jdu nastavit Ivane adresu, protože teď máme M3, se půjdeme podívat. Konečně pořádný auto, počkáme ještě 5 minut, jak vám přivezete ty dokumenty, jinak ten pán byl strašně slušný, to musím nechat. A jdem se podívat, kolik to máme, vlastně dneska jezdíme přes CarPlay, takže to jsem úplně v pohodě, jdem se podívat na další adresu. Ale auto, ne prodejce. Ne prodejce, pán se nám jenom odevřel víceméně, no. To je jasný, Ivane, no. Ale já musím vždycky jenom jezdit s Ivanem na tyhle starý auta. Já vám fakt jako se hrabe v autech, všechno, on to zná. Prostě, vidíte to, no. Ivan říká, že si myslí, že to bude druhý nebo třetí majitel. Já si taky myslím, jak třetí, že to bude, no. Už to nebude první majitel. Šlenou, kotce. Ivane, je to druhý majitel. První jsou sportovní auta Spindler ve Würzburgu. Ale Spindler je ve Würzburgu, to je prodejce originální jako aut, to je prodejce, tam se byli, jak měli špinavou tu výlohu na toho Golfa 8, jak měli špinavou tu výlohu. A teď jste v Obezice, kde jste jede kolegy, ne? Ne, teď jste v Obezice. V Obezice. Jeden majitel tam, Ivane, ale. Z 2013 a měl to o 2013. Auto bylo tři týdny tři týdny bylo jenom jako předváděčka. Tři měsíce. Ale je tady úplně německý jméno, to nebude stočený, Ivane, to je blbost. To stočený určitě nebude. A odlášeno je, ještě jak dlouho stojí to auto. 1.8.22, není tady nic špatně, ale zásadně. S tím já jsem v pohodě, ale. Já jsem v pohodě, tohle prodejce já znám, tam to měli. Ten Spindler, ten prodává všecko, Škodovky, Audiny, všecko. Já znám toho prodejce, no. Ale já jsem s tím v pohodě, já mu to jdu zavolat ještě, jako původ auta tady vidím prostě, no. Z těch dokladů já mám dobrý pocit. A u nás tohle věc hraje velkou roli, já jsem třeba včera mluvil s Matějem a Matěj říkal, že ho toho nezajímá, servisky, původy a tak, že on fakt dává jenom na ten stav. Mě Matěj vyloženě říkal včera, že říkal, hele, to je jako s ženskýma. A když jsi ženskou, tak si neptáš, kolik mě na frajerů předtím a zajímá tě, jaká je teď. A já jsem říkal, já ne, ale. Já ne, ale já nechci starou šlapku. Takže to je na vysvětlení, to vůbec není s Matějem, my to jenom každý kupujeme jinak. A já tady prostě v těch pocitech něco mám, no, to je to, co jsem vám říkal. Nějaký rizika tady jsou, bez chyby to není. Jestli to prostě je vyvážený dobrou cenou, což se musí rozhodnout zákazník, tak ten nákup se může uskutečnit s tím, že já mu ovolídám, že to auto fakt funguje a že jede. Že minimálně funguje v tu dobu, kdy ho kupujem, jo. A není to dotykový, Ivane, to je ještě, GLčko není dotykový, to musíš tím joystickem mačkat. Máme to hodinu na M3. A
My jsme prostě majitelovi tohle řekli a on ať se rozhodne. On taky psal, nečekám nový auto, ale není to auto bez chyby prostě. A to je důležitý vám říct, jo? Jinak zdravím Matěje, dneska už je na prohlídkách, děkujem, že s náma včera byl. Škoda, že s náma nebyl na tohle auto. A my jedeme dál, no. Danke, čau. Tak já jsem teďkon domluvil akorát s tím prodejcem a od toho Porsche. A on říkal, hele, já vás samozřejmě s tím autem nechám pořádně projet, ale já nechci každému, kdo sem přijede pojat na Porsche, s ním dělat projížky, pak znovu auto umývat, čistit a čekat na dalšího. To prostě mi nedává smysl. Je to ono, Ivane, také to říkal. Já jsem říkal, když mi to auto vezmem, chci to auto pořádně s tebou projet, vozkoušet, všecko. On říkal, určitě. Ale jenom nejsem, oni tomu říkají tady, jako sportovní auta, turismus tomu říkají. Jak to mají takový slovo na to, že prostě lidi chodí, si vzou sem a straty, řeknou díky a zase už nikdy nepřijdou prostě. Jasně. Takže tomu dlouho se snaží varovat. Takže to neberte tak, že ty Němci jsou úplný idioti, když tohle nedělají. My dnes nejsou idioti, ale někdy to zní tak divně, když vám řeknu na tak drahý auto, ne, nenechám vás projet. Ale je to tak prostě, no. Nevím, jak to funguje v Čechách, tak to funguje v Německu. A my už jsme na cestě na M3, jinak té M3 mám si říct pár věcí, důležitých věcí. M3 je z Maďarska, já jsem na ní nic nechtěl, ale možná tam byla prodaná jako nová. Ale je to auto, který má ne to do 20 tisíc, nemá ještě žádný servis, tak se musíme podívat, jak to je s tím autem tam, na papíry, na všecko. Ale má dobrou výbavu, dobrou cenu, zákazník ji chce. Je to auto de facto ve stejné ceně jako to Porsche. S obsluhou, co to je s obsluhou nahoře bez, nebo co? No, nějak. To už jsme dlouho neměli, ty vole, Ivane. To už jsme dlouho neměli, ty vole. Jsou furt práce, nebo? S doprovodem. Ale jak ječko stojí, kámo, už to nejede. Jsou to rozbitý auta pořád. Ale jinak, jak jsme natáčili to video s tím plešatým, tak jsme byli potom domů. A mne stánce elektromobilu, on se hrozně rozčilovali, jsme něco pomlouvali elektroauta. A on mi tak ze zádu tak říká, a co to Gčko, co jako na tom zajímavýho? Ze zádu tak říkal a já mu říkám, nic, tak je to nejlepší auto na světě a ještě něco, kdyby si chtěl vědět, tak se mi zeptej. Ale asi ne pro každýho, ale my Gčka milujeme, tyvo. Ale jdeme dál. A jinak milujeme GLEčko, či to super auto, takový taxikářský auto. Nastoupit, vystoupit. Prostě to auto je hrozně dobrý. Ivan nemá moc rád ten čtyřválec tom, protože říká, že to auto motá, v překladu, že trošku plave po dálnici, ale to tím, jak je lehký to auto. Ale já tu lehkost mám rád, ale takový jako auto příměstský, do 50 km s tím jezdit, je to dokonalý. Na dlouhou cestu určitě bych doporučoval šestiválec, ale my ho máme taky jenom po městě. Já jsem ho více méně dneska projet a chtěl jsem jezdit s čím autem sem. Ivane, my kdybychom tam totiž byli, pro to auto a byl tam ten majitel bazaru, nás by nechal projet, vždycky nás nechají projet, vždycky. Řeknou ne a pak řeknou jeďte, ale tohle byl prostě jenom jeho poručí, to nás nevěděl. On už takových telefonátů zažil, jinak nevím, na co se dají ty dodávky, tady furt v levém, když no, pravém jedou rychlejiš, ty vole. Protože majitele nebo prostě ti prodavači, které už prodávají to auto, pochopí, které lidi přišli. Že poznají, kdo přijde jenom čumět a kdo prostě se fakt chce projet. Ale byl v pohodě teďkon ten prodejce, už jsem mu to říkali. Už jsme na té M3. Tady jsou, jinak už mají pro ní přezdívku, když ho koupí ty majitele a budou mu říkat Bobr Orbán. Tak jsem na to zvědavý, jestli to auto vezmem, no. Ivana jsem poslal, ať domluví za tím, že jsme tady, ale on tak úplně neklapne vždycky. Peugeot 3008, to se mi vůbec nelíbí to auto. Ivane, sože Nikola, řekni, že jsme tady, jo, na M3. Servus, pojď si tu furt kojfo, ne? Was? Ne, jídlo přivez. Nein, das ist nicht für mich. Ja, ich denke schon, aber ich bin Kunde, weißt du. A teď jsem mu řekl, že jsem Kunde. Teď jsem mu řekl, jsem Kunde, jsem se přiznal, tak promiňte. Jsem Kunde. Ty bláho, ten interiér. Ale je to dost špinavý, protože má tak malo najeto. V těch bílejch sedačkách vidím trošku špínu. Na to, že to má tak málo najeto. Toto mělo najeto mít do 20 tisíc a sedačka je taky trošku osezená. Já mám prostě strach z těchto reimportu. Protože ono stejně nepoznáte, jestli to má 20 nebo 40, to je potom těžko říct prostě, no. Tady je originál folie. Vždycky důležitý je na obou stranách. Oni tě mají ještě jednu červenou M3, takže se můžeme chytit i
tady výšek laku. Tady je ta taky moc hezká. A je podobná. Jinak nám teda lhali ty prodejci. Oni nám řekli, to co tady dělají? Oni nám ty prodejci řekli, že auto je z Německa, z Pasova, a že je německý celou dobu. Ale já jsem si vyjel servis, řekl jsem mu, ať oslovíme BMW, originál BMW, já mám stejně radši prověření vinek vždycky v originálním servisu. A tam auto bylo v prvním servisu ve 2 500 km v Budapešti. Takže je to za mě maďarský auto. Majitel měl hrozný zájem, on teď před Vánocema je úplně totální blázen, teď je doba před Vánocema, kde nám, hele, ty přísvity tady, Ivane, hele, je tady ta letka jenom na ten přísvit do strany, vidíš to? Jako mlhovka, nebo já nevím, prostě do strany to zasvítí. Ale teďko před Vánocema je úplně hrozný blázen, zvolá nám hrozně lidí, víc než normálně. A já si mám celkem problém, protože to nezvládám, no. Hele, Ivane, pojď se podívat, mě připraví ty sedačky trošku špinavý vevnitř. Jako kdyby byly zašpiněný, vidíš to, u toho spolujezdce minimálně vidím. Protože tohle to ti zabije člověk, co přijde v neznačkových džínách a obtiskne se do těch sedaček. Ivane, to je hrozně vidět, tady i ten roh je takovej použitej. No, záru to není. Jinak ale, když Bavoráka, tak vždycky M-ko prostě, no. M-ko je super. Jinak se tady objevil ještě jedno hrozně hezký auto. Když jsme přijížděli, tak se na ně jdu podívat. A je to terénně upravený Cayenne, podívejte ty pneumatiky. S tím se ani nedá jet stovku po dálnici. Martin Racing. To je paráda, ale asi něco dělají, ty vodeřená houbna. To je paráda ta auto, to se mi líbí. To je super auto. Dneska je takový veselý auto, ten Cayenne svým způsobem. Přitom to byly velmi dobrý auta, nebo nevím, jestli byly velmi dobrý, ale ve své době byly zajímavý ty auta. Myslím si, že si to udělat takovýhle auto je docela zajímavý prostě, no. Že to takový cool prostě. Když si někam přijedete, vypadá to super. Tam někdo nastartoval, tam, že nastartovali to M3, to bych nechtěl. Larendo. Já myslím, že všichni ty auta budou tady z Maďarska. Někdy to kupujou tak, že je tam dřív dostupný. Oni se překupujou i auta z Čech, že by nejnový v Čechách, nebo ročně prodávají v Německu. Servus. Make den M3, ja? Ja, ja. Wunderbar. Kann man ein bisschen mit dem Auto rausfahren? Und auf dem Wiede, Ivane, pozor, pojď. Co? Kannst du mich noch die Motorhaube öffnen wegen den ersten Klang, bitte? Das Auto ist noch nicht gestartet, oder? Čeká, že není startovaný, počkej. Ale není startovaný. Ne. Není startovaný, Ivane. OK, good. To je hezky nový auto. Nicméně stejně poznáš, že to má 20 nebo 40. Stejně nikdo nemůže poznat. Ivana, jak má takový normální zvuk, viď? Žádný vlázinec, což takový. Přijde mi to i M3 Competition. Kannst du ausmachen, kein Problem. Wir schauen erst mal von außen das Fahrzeug. Danke. Schegef ist in Auto? Ja, ich denke. Oder Unterlagen von Auto ist in Auto, oder? Nein, die Unterlagen sind so. Okay. Čeká, že podklady jsou v kanceláři. Má to maďarský návody v obsluze. Das war in Ungar Erstzulassung, oder? Nein. Budapest Motor. Nein, die Budapest Motor. Nein, die Erstzulassung war in Deutschland. Das ist nur geliefert aus Ungar. Genau. Nicht gefahren in Ungar. Normalerweise nein. Okay, gut, dann schreibe ich den Brief danach. Ja. Wunderbar, kein Problem. Ich habe kein Problem. Ich habe das gewusst von den Fahrgestellnummern. Hast du mich gesendet, weißt du? Ja, ja. Ivan říká, že jenom nový se to prodalo v Maďarsku, jako se prodává v Čechách. Že to celou dobu jezdilo v Německu. A to já poznám z techničáku, prostě no. Já nevím, ta sedačka je taková malinko osezená. Někdo měl nějaký špinavý kalhoty. Přitom tady jsou ještě originální nálepky, tyjo, na tom. Tyhle, Ivane, víš, co mi se nelíbí? Já vím, že to je sportovní auto, že to k tomu nepatří. Ale pojď se podívat ten tapecí, no, kde mi podá nic extra. No, když koupíš AMGčko, tak je aspoň v opřitej kůži, jakoby. Ale ne, tak všechno bude mít něco. Ivane, jsem tolikrát viděl přešitý volanty na M-ku. Vždycky dovozy z Ameriky a pak přešitý volanty, taky tlustý. Říkám, to není originál. A ta páčka na ty blikny je úplně stejná od roku 2008, tyjo. Ale jako je hezký, tak vypadá jako hodně bezchyby to auto, vypadá fakt tak, jak má být, no. A on hodně chce, protože se čeká dlouho, on chtěl koupit nový si ten majitel, ale prostě nechce čekat tak dlouho na dodání, prostě, no.
Byla hezky do auta. Hele, ale taky někdo brzdil. Podívej, ty kráso, hele. To je dost obrzděný, hele. Dost, no. Jako nejsou na tom plošky, ale je to dost obrzděný. Podíváme se ještě na ty gumy potom. Jsou gumy originální z roku .xt, tak to se musíš najít tabulce. Ale někdo šel na brzdy hodně, no. Tak do takový auto neprojede, to je problém všech těchto aut, prostě, no. Proto já jsem chtěl Gčko ze Švajců, protože ve Švajcu se trošku krotí, no. To je hezký to auto, Ivane. Fakt hezký, tak jak by mělo být. Furt špinavý budu. Budou furt špinavý sedačky, no. Takhle, když bude jezdit v bílejch kalhotách, jako na, někde na Riviéře, tak je v pohodě. Ale jak se mu tam sedne frér v čínských džínách, tak to zabije to auto. Ukaži, vypadá kufr. Šel bych se tam. Pojď, natoč mi, já tam zkusím sednout do toho. Pasovský značky. On to říkal, to jezdil v Pasově, jsou ještě přihlášený to auto. Ale je možný, že to jenom objednali v Maďarsku, tak to je v pohodě, jsem taky v klidu. Něco ukážu, já nevím, proč to je, ale vždycky, když je M-ko, včera jsem to říkal, tak má vždycky ten zadní diferenciál dole, má takhle velký chlazení. A včera jsme viděli, já to takhle zkusím nahnout, včera jsme viděli jedno auto a kluci říkali, to je M-ko, já říkám, ne, nemá chlazený diferenciál, není to M-ko. A pak je ten obrovský výfuk. Vlastně to M-ko je vždycky trošku jiný, no. Líbí se mi to auto, se pane na papíry. Já se tady papíry dá? So. Je tam nula před majitelů. Lease fleet, jo, oni naberou hodně aut tam. Takže první majitel byla leasingovka, 7.6.2017. Auto přihlášili 7.6. na pasovský značky jako leasingový plán. Stejný den je i datum výroby, takže jenom fakt objednaný v Maďarsku. Přitom to auto ve 2000 bylo na servisu v Maďarsku. To nevím proč, ale to je lease plán, nevím. Je to Němci, Německo SPZ to mělo celou dobu. Není to žádný import, určitě ne. My od auta odjíždíme, auto berem, v každém případě auto je v novém stavu a já jsem tam prověřil ty majitele, ono s těma autama je to tak, spoustu nových aut kvůli čekajce nebo nějaký eventuální slevě můžete objednat v jakýkoliv členský zemi, ale já z toho potom poznám, jestli to auto celou dobu jezdilo tady nebo v té zemi a to jsem si potřeboval ověřit a to auto bylo celou dobu přihlášené v Německu. Za mě je to v pohodě, je to auto, který bylo nový objednaný v Maďarsku a přijelo v Maďarsku na servis a on mi říkal, hele, majitel té firmy je Maďar a má hrozně maďarských zákazníků a já říkám, takže ale on jezdí na německý značce, on říkal, jo, ten má je přihlášený auto v Maďarsku, jakoby, děkuji, je to přihlášený auto v Německu, ale jezdí s tím často Maďaři. A najezdí s tím 11 000 a zase ho odezda, je to asi na půl roku, to nevím. Ale to auto má na to 11 000 a mimo špinavých sedaček jsem tam neviděl vlastně nic špatně na tom autě. Nic špatně, nebylo lakovaný, nebylo odřený, nebylo mu vůbec nic. Trošku tam byl vidět prach z destiček, nemělo to karbonové brzdy, mělo to klasické brzdy. A já jsem v pohodě s tím stavem auta, prostě za mě je to furt nový auto. Auto má fabrickou záruku, my se teďkom přes vinko jdeme ještě ověřit, momentík, jak to zapnu, Ivane, zapínáš si písničky, tak tady. A máme to 22 minut, 23 kilometrů. Tak, a auto bylo prostě německý celou dobu, to je pro mě strašně, strašně důležitý. A bylo na německou firmu, protože cokoliv by se potom dělo, tak se to tady řeší v Německu. A prostě německý úřady fungují úplně jinak, než český úřady. Furt rovně a nahoře doprava, Ivane, jo? To je v pohodě. Tady doprava, teda musíme, pardon, tady, pojď. Takže hele, pro mě německý auto a to je pro mě důležitý. Já nechci, aby to auto jezdilo půl roku v Maďarsku, neidentifikovatelně a potom ho tady prodávali. Tohle já nechci. Takže já jsem úplně v pohodě. Doufám, že jste to pochopili, to bylo takový zmatený, jenomže tady to je furt takový prst v tom autě. Ale zase já nemám ty pořadu, že přijedu domů a potom vám to nahrávám za dva dny z domova. Což tady teda dělají nějaký takový dovozci aut, jsem to viděl, vozí elektrický auta, potom vám tam vyprávějí takový různý pohádky, dávají k tomu fotky, nebo pohádky, já nevím, vyprávějí vám příběh, dávají k tomu fotky, ale to tak nedělám, já to řeším tady ze situace. Proto musíte prominout ten ruch někdy k tomu. No. A jedeme na Esko, 400, nový model. Jsem na ně zdravej. Byli jsme tady už na auto jednou, nějak vzadu. A dával jsem přesně číslo. Taková industrie štráse prostě, no. Hledáme klíče, ale tamhle už dole vidím toho Esko, je takhle dole daný. Co tam jde? My jsme nedojeli, kdyby jsme je neměli.
Takže už mi tady vyjíždí do prostoru, já vždycky do auto potřebuji prostoru. A ten má jim křupe podlaha. A on říká, že ten normálně dřevěná podlaha natřená jako hala. Že ty jich tady mají těch S-klasů. Je na mě úplně hrozně bolí hlava z toho umělého světla, ale když tam trá tady, tak je v pohodě. Tak to vidíme taky dobře. Už dá i líp jak venku. Tady bych včera věděl, jak jsem se mohl chytit už večer. I když stejně to světlo to ještě nasvítí zvenku líp, když jsou jenom ty zasvětlo. Zatím vypadá nelatovaný, jo, Ivane? Dělá strašný věci, ta podlaha. Onda bádanke. Nám se to auto líbí, určitě nebylo nic povolovaný, že jsme to tady porovnávali s jinýma autama, že to tak má být. Jsou tady prostě drobný dňupky vlaku. Najdete je všude nepravidelně po autě, jo? Jsou to prostě od kamínku z dálnice, už v těch kilometrech to je. Jinak zevnitř je to auto jako nový, není to žádný kuřák, nic, všechno je hezký, ale prostě je to furt jenom vojetý auto. Musíte s tím prostě počítat, že to takhle je. Tak, to, a auto jinak ve fabrický záruce, takže tam není nějak problém, kdyby cokoliv zlobilo na tom autě. No. On mi říká, že to je, tady bylo takhle vlezlý trošku to těsnění, že to může být zmyčky, mi říká. Ty si myslíš, že ne, viď? Ale lakovaný to nevypadá, to auto, viď? Já vám tady prolížíš světla, spasovanost, všechny tyhle věci kolem toho. A pojďte se pojít, jak to auto je hezký vevnitř. Jako fakt auto... Když máte šoféra, je neuvěřitelný nádech toho Mercedesu, přitom kdo Mercedesa měl, tak to není až tak jiný to auto vevnitř. Jo? Třeba ty sedačky jsou podobný už já nevím, od toho modelu 220, nebo jak dělali S-Class. Samozřejmě to má nejlepší možný ozvučení a vzadu je to, aby si posádka odpočinula, takže se ze zádu se potom pouštějí dopředu ty sedačky, ta řidičová ne, když řídí. Ambientní osvětlení, to se dá změnit barvy. Myslím, že ten tablet tady k tomu budou mít, asi jenom vyndali. Ale jako je to hezký auto, no. Je to de facto vlastně nejlepší, co můžete koupit asi. Jinak to auto má dost vojetý pneumatiky, zadní jsou dobrý, ty jsou 2.22, ale ty přední jsou vojetý dost. Koukal jsi na rok? Taky 2.22, to auto je celý 2.22. Ale Ivane, kolik má na je toto auto? Já se podívám. Že má tak si ty gumy přední už, tyva. A zrovna přední. Auto má najeto 23 tisíc kilometrů. Ivane, jak vypadají gumy v 23 tisících, viděl jsi to? On říká, zajímavá věc. Nevím, jestli to je pravda, že teď tím, když na zadní náprava se naklápí, takže na to víc trpí prej ten předek, mi říká. Já to ještě uvěřuju přes Štefana z Mercedesu, že to je možný v těch kilometrech. Ale možná je to fakt dlouhá verze, má to naklápení zadní nápravy, možná víc odcházejí fakt ty kola. Jinak ten stav je pěkný neboraný, tady nikdy nic povolovaného nebylo, to je za nás hlavní prostě, no. Má to natáčení zadní nápravy, teď to perfektně vidět. Vidíte, jak se natáčí? Super. Kann ich die Tür zu machen, bitte? Ale dívejte se na to, jak je to hezky vidět, ty zadní kola, jak se naklápí. Přední, zadní. Takže to možná trpí opravdu víc na světí pneumatik. Jo, určitě to tím bude. Vidíte to? Super, super. Z začátku se natáčí stejně, pak tohle se zatáčí. Ale to je super, to je super. Ale v předním okně jsou dňupky, ale není prasklý to okno. To okno ještě OK, ale jsou tady takový mikrodňupky, prostě mikro. To nepraskne, ale je to tady, prostě je to z těch kamínků, co napadaly na houbnu. Za nás je to moc hezký jinak, no. Všechno domluveno přesně, jak jsem chtěl. Takže teď odjíždíme a to je přesně ten důvod, kdy na takovýhle auto musíte přijet zase trošku hezkým autem. Aby vás vůbec ty lidi brali vážně, aby se s vámi vůbec bavili, aby vám věřili, že to auto vůbec chcete koupit. Jo? Takže my frčíme dál, jdeme vyzvednout CLS-ko prohlídnout. To by mělo být to CLS-ko. Pod za parkou takhle za ním. Ne, tohle to bylo, tohle to je to, to je ono. To nevypadá takhle, ono je trošku jiný. Jako Ačka. No, jako to Ačko. Vypadá jako Ačko. Já jsem se pozor, že vypadá, fakt trošku vypadá. Asi dobře prodávali, jako trošku museli zaříznout ve fabrice. A to je zase AMGčko CLSko, to je tyva, to je počkej. Ale počkej, to má už tři světla vepředu. Jo, počkej, no? Ale to světlo má stejné jako S-ka. Ze zadu, to skoro není poznatelný, ty krávo. Jakože, že ho má ze předu jako ze zadu, nebo co? Ne, zadní světla má... Podobný, no, to je pravda. Podobný jako S-ko. Jo, teď tak nový design těch. A Ivan hned na dálku vidí, že je prasklý okno.
to je hezký, tak jsem zavěl, jak to vyřešíme. Ale oni jsou takový ty dňubky, že stačí zalepit, ale jsou tam Ivany, no. A nejsou v zorným poli teda, no. Zas prošlo technickou. Já jdu pro klíče, pojďme se na ty sedačky a tak. Já jdu do toho kanclu tady dovnitř. Tak on nám to říkal, tak já jsem taky už zapomněl, ale psal mu ty kupní smlouvy, mu říkal, hele, já nikdy nic nezamlčuju, ale já myslím, že to taková trága není, jinak to auto je strašně hezký, pojďte se na ně podívat. Tady je strašně hezký i ten, to zpracování, prostě tady to barevnění se tak líbí, jak to na sebe pasuje, že nemusí být pro každý, ale mi se líbí moc teda to auto. Už se s tím fakt těším, jak pojedem, no. To tam nevlezu. Ty budeš si je zádu, Ivane. To tam nevlezu, jo. Ty se pojďme na motor. Jo, to je všechno hezký. Ivane, pojďme to nastartovat ještě. Tohle to zajímavé, 63S turbo. Dá se ti klíče nebo ne? Mrtě máš kapse, pojď. Zase jsme tady ještě takový mikroškrábanci, tak tady fakt nic není, to auto jinak jako nový, jo. My jsme šli úplně takový lak trošku, takovou děbku, to ono prostě každý auto něco má, no. Malinko jsem tady zaslech nějaký takový napínáčky nebo něco, ale napínáčky, třeba napínák nějaký, jako myslím řemenu, ale to najde dobře. Dnesky to auto, kolik má na to, Ivane, vůbec? Musíš od OKáčkovat. Rezerva, to mám se dotočit. OK, 35 tisíc, jo? Ale je hezký to auto, je vevnitř hrozně hezký. Jinak víte, jak jsou udělaný tady ty motory. Motor a turbo. Filtry a tak. Má tady fakt hezký auta, no. Jinak, hele, my jsme našli ve videu, že jsme to říkali o tom předním okně. Já už se to taky prostě nepamatuju. Kdybyste věděli, co my absolvujeme auta, ale zákazník to věděl, říkal, ne, vy jste mi to říkali, že tam je, tak my o té dňubce víme. Ta je zalepená, ale v pohodě. Ivane, pojď ten vnitřek. Co? Špinavé tam bočnice. Tady? Hele, není to nový auto. To neřešil, tohle je strašně hezký. Kde s tím jde? Kdo vyhrál? Cítíš sabáčku nebo ne? Ne. Já jsem to vyhrál? Jo. Tak kolik ti dám? Kolik ti dám, že to můžu řídit? Kámo, ty páš jako tajný policaj tady v tom munduru, ty vole. Ty budeš poměřit ještě doklady, až budu vyjíždět. No. Hele, tak vám se to natočím aspoň, jak se s tím jede, no? Já se fakt těším na to auto. Voňavku jsme nám nedali, to mám tamhle připravenou voňavku. To se bral, tam originální mělo být. Tady má být ta originální, to tam není? No, to někdo sebral možná. Hele, když si vezete Mercedes nebo jakoukoliv pořádnou káru, musíte mít voněvku od kovrťa, to je jasný. Tam si dal doklady? Jo, všechno v pohodě, Ivane, všechno v pohodě. To dám do přední předrátky. Omen. A to takhle s tou jednou rukou se mi to by viděla. A už je tady kubrt auto, už můžeme jet. Co? Hele, já to jdu nastartovat. No, tam málo benzína. Málo benzína, jo. Ale to je diesel, já bych začínal tankoval benzín, to je diesel. Teď řeším problém, jestli se do toho auta nemám zout náhodou. Pojďte se na to. Se úplně bojím, jestli mám něco na podrážkách. Tam mám je čistý, jo. V Čechách nevím, jak to vydrží dlouho, ale přesto ta kombinace je za mě úplně super. Ty vole, ne? Ty vole, víš, co to má za funkci? Koukej, na nic se mačkám. Dám ruku. Chápeš to? To pozná ruku v prostoru, svítí se, hele. To není možný. Nic, vyjíždíme, no. Jsem trošku tady gej s tím osvětlením. A tak to si můžu změnit, jakoby, no. Zatím si ho nechám, se mi líbí. Se jste byl koupit nějaký nabíječky, kafe a tak. Máme 500 km domů, tak jsem na to zdravej, no. Já si můžu pomoct. Mně asi jedno, co už vyrábí Audi a kdo ještě Bavorák. Pojďte se prostě na ten interiér. Mně to přijde dokonalý. Já prostě jsem neviděl hezčí auto. Pojď, tak to mění osvětlení podle rychlosti. Teď jsou fialový výdechy, růžový dole, přidám. Změní se barva. To je prostě neuvěřitelný. Já vůbec nevím, jestli ten Mercedes má konkurenci. Berte interiér, berte světla, jakýma svítí.
trošku tady slyšet brzdy, ještě nejsou obržděný, jsou vorezlí jako vždycky bývá. Ty nože, nějaká záchranka. Ale je to vlastně neuvěřitelný, je to neuvěřitelný. Jak to auto je krásný, jak funguje, jak můžete nemít rádi tohle auto. Možná to auto bude za pár let vám připadat směšný, že budete říkat, je, to byla střelnice, ale teď je prostě neuvěřitelně moderní. Teď je neuvěřitelný. Já to furt nechápu, kam se posunul Mercedes, jak to vypadá. Že máte 124, nejnudnější auta v historii, které jenom fungovaly a byly takový jako trošku něčím dojmový, jako jo. Ale tohle je prostě neuvěřitelný, co oni mají ve svých autech. A jak to jede? Jede dobře to auto. Co mám říct, 400, což je 3 litr diesel biturbo a 4 kolka k tomu. Vždycky dobrý. Ale já nevím, že by se mi s nějakým Mercedesem poslední dobou nejelo dobře, no. To je super auto prostě. S 6 válcem. Pojďte se na to, spotřeba je 6,6 na 246 km a 3 hodiny jízdy. To je neuvěřitelný. 6,6 litrů. Tak velký, silný auto prostě. Překvapuje. Přitom má, myslím, 700 Nm, jo, to auto. Jinak aktivní tempomat funguje perfektně, to je jasný. Teď dáme 120, jak je to rozjede. Ale já jsem furt jsem unešený, jako v tom autě se čím dál víc vidím prostě, no. Jako vidím, jak bych to vysvětlil. Líbí se mi prostě, myslím si, že má smysl na trubu. Jo, a to tady hrozně dobře hraje ten Burmester. Ale a tohle je návykový, jako těžce. To je prostě návykový. Totálně. To už mi bude chybět na jiných autech. Nevím, je prostě neuvěřitelný ten Mercedes, jak je on nandá standard do aut, ale já vlastně než jdu z otáčky, tak se mi dofukujou sedačky. Teď mě masíruju, jo, podívejte se na to. Teď tady zapnu, mám tady zaplou masáž. Komfort. Můžeš nějaký osvěžení si tady dávat, přes rodkomu zase, hele. Teplo, co to má dělat všechno? Hele, to bude brzdit, jo? Vůbec nemám nohu na pedálu, vůbec. Takhle to brzdí, to auto, hele. Vůbec nedržím ani volant, ani brzdu, nic. Žádný pedál nedržím. A jak oni přidají? Hele, dám bliknu, koukejte, hele. Projde auto kolem mě rychle, hele. Dám bliknu, tím můžu zatočit, hele. Podívejte se, pedály já vůbec se dotýkám, vůbec. A už se zase rozjíždí na těch 126, co tam mám nastaveno. To je neuvěřitelný. Dám bliknu, zradím se dál. Jinak vidíte, no, mezená rychlost tady svítí na head-up display vepředu. To je taky hezky udělaný. Tak, zařadím se. Můžu pustit volant a zase mi to zatočí. Hele. To je neuvěřitelný. A ono, i když to držíte zlehka ten volant, tak on vlastně sám zatáčí. To jenom tak přidržujete, no. Dáme se tady ještě. Co to nabízí, vitalita, osvěžující účinek díky energizujícímu světu a pozbuzující hudbě. Spustit. Hele, zase to zabrzdí, ale když dám bliknu, tak to nezabrzdí, ale nemůžu dát bliknu, přijde do auta, hele. Úplně to jde na brzdy, hele. Úplně, totálka. To jedou sami auta rychle. Jo, co je důležitá věc, co jsem chtěl říct, to auto je permanentní čtyřkolka, hele, jak jede. S rozdělením 45 na 55. Přenosový síly. Permanentní čtyřkolka je vždycky dobře. Já poslouchám Meatloaf, ale taková zvláštní muzika, ale je to jako koncert v noci, když jedete. No. Ne, to zatáč, hele, to je perfektní, jako to řízení samo. Pojďte se tady všechno svítí. Já to neznám v žádném jiném autě. Já myslím, že Audi jsem žijí úplně zahrabat. Tato Audi nemá ničím. Ničím. Audi je úplně trapná a někdo se ji snaží zabít, to Audi. Jo? Třeba ta RS7, to jsme vybírali včera, ta jako za mě fakt hezký auto. Je to i auto, který by jsem hrozně chtěl. Jo? Ale vlastně už jako jiný asi se nemám od Audi. Nevím, co jiného by se mi v ní líbilo. Ty e-trony jsem ještě neřídil nějak, jako ty úplně nový. Ale někdo zabíjí v přímém přenosu Audi, no a nevím, že jim je to jedno. Nový malý Audi vypadají stejně jako Volkswagen, v tom žádný rozdíl, žádný. A nevím, proč by pak lidi platí za Audi, když se můžu koupit Volkswagen.
Nic, ale spotřeba 6,6 pořád. To je prostě jenom vzali. To je fakt jako málo za mě. To je fakt málo na 3 litra. Nic, no, já myslím, že hele, jak mi to signalizuje, že jsem moc blízko svodidel, hele, nic. Já vám chci jinak poděkovat, že jste sledovali můj kanál, doufám, že se vám líbil. Doufám, že se vám líbil den se mnou, že dál budete sledovat. Zdraví vás i z druhého auta Ivan a zdravím vás i já. Mějte se krásně, dobrou noc a zase uvidíme příště. Ahoj.